od začátku, jak skandovali ruskecký fanoušci tvý jméno, že nezapomněli evidentně. Jo, tak já jsem byl samozřejmě rád, určitě jsem to vnímal, ale tak nějak jsem se snažil spíš soustředit na tu hru a užil jsem si to až v tom závěru, jako to, ty ovace, ale myslím si, že jsem přijel docela i dost lidí z Litvínova, takže to bylo takový hezký přivítání na tom severu Čech. Dá se říct, že ten závod byl těžký pro Golmana tím, jak ze začátku bylo vidět, že v oběmu zpátky trochu hledají, jako i ten rytmus. A tam byl i tak těžký zákrok na té první třetiny. No tak ono, člověk hlavně se musí soustředit na tu svoji hru v bráně a nepustit třeba nějaký blbej gol, protože tam kolikrát byly takové situace, že ten puk tam skákal a mohlo se to tam odrazit. Tam jakoby s pomocí spoluhráčů a s velkým štěstím jsme to tam zmákli. A jak už jsem říkal jednou, po té polovině zápasu jsme už jasně dominovali a tam už potom jsem si to vlastně jenom užíval, ten pohled ze zádu. Počítal jsi, jak jsi dlouho nechytal, po jak dlouhý době jsi stál? No teďko jsem nad tím přemýšlel v kabině a myslím si, že to je skoro čtvrt roku. No. Tak měl jsi někdy vůbec takhle, když pominu jako začátek sezóny, uprostřed sezóny, jako dlouhou pauzu, že jsi jako nechytal? No tak já jsem prožil různý zranění v kariéře, takže určitě srovnatelná pauza tam byla, ale dneska to bylo trošku jiný v tom, že já jsem byl ohromně natěšený do toho zápasu a v podstatě jsem se užíval. Napadlo by ti, nevím, někdy v té 25. minutě, když oni rychle vyrovnají na 1-1, že jim nakonec můžeme dát 7-20, takhle jako přelom. No tak to je to hezký na hokej, no, že člověk nikdy neví, jak to může dopadnout a kluci to potom nádherně trefovali, já jsem stál přímo v ose většinou těch střel a to lítalo na centimetry přesně k tyčkám a nad beton a tam pro toho golmana to bylo ohromně těžký. A jak moc jsi musel dedikovat v obranu, nebo co jste si řekli s obráncema? No tak my jsme tu obranu ještě nějak extra nepilovali během těch kempů, protože tady jakoby není Jarda Špaček, který se k tomu většinou věnuje. Tak nějak jsme se jenom dohodli, že na sebe budeme co nejvíc křičet. Nebyl tady úplně až takový rachot, že bychom se neslyšeli a to nám v těch situacích za bránou hodně pomáhalo. Jak to vypadá s pátečním zápasem? Bude. Hezky. Ne, ne, myslím, že bude, nevím, jestli to můžu říct, ale myslím, že bude chytat Dominik Furch. Jak se ti líbí v Ústí po návratu? Zašel jsi třeba někam, kam si chodíval, když tady? No tak my jsme včera měli chvilku a byli jsme se projít s klukama, tak samozřejmě znám tady ty hezký restaurace a kavárny, takže jsem je provedl a i když jedeme třeba autobusem z hotelu na zimák, tak se dívám kolem a vzpomínám, co všechno jsem tady prožil. No.